Tak děkuji, pane místopředsedo. Já doufám, že už dneska teda naposled tady, ale tohle to je taková moje srdeční záležitost. Já jsem rád, že to tady je předloženo a pokusím se vám jakoby vysvětlit možná trochu šířeji jak historii toho tématu, tak ale i nějaký politický jakoby rozměr. A to proto, abych já na tomhle tom ilustroval, že tady ta spolupráce funguje. Jo, ať je to dneska také o něčem pozitivním, kolegyně, kolegové. Tady ta spolupráce funguje a pokračuje a byla nastartována už v minulém volebním období, kdy jsme řešili exekuce, insolvence, společně koalice, opozice. A ono se to vlastně promítlo i do tohoto volebního období. A za mě takhle by to mělo vypadat. My máme za sebou, a to je vlastně i odpověď na pana ministra Výborného, proč já používám ten milostivý podzim. Protože milostivé léto, aby jsme to odlišili. Protože jedna z věcí, na kterou já jsem narazil u lidí, byla, že nevěděli vlastně, koho se jaká ta část týká, za prvé, a za druhé i to, o čem on tady hovořil trefně a správně, že nesmíme zapomenout furt zdůrazňovat, že dluhy je potřeba platit. Ono to totiž potom vypadá, že tím, že my jsme dneska vlastně ve čtvrté části, ale je to trochu něco jiného, takže vlastně opakujeme furt milostivé je léto 1, 2, 3, 4 a je to furt jako dokola. Ale ono to tak není. Takže milostivé léto se týkalo případů, které vymáhali v exekuci, byly to exekuce, které řešili soukromí soudní exekutoři. Týká se to samozřejmě státu, státních a municipalitních firem, to znamená ne soukromého sektoru, aby bylo úplně jasno. S tím, že když to milosrdenství je v tom, že když se zaplatí jistina, odpustí se příslušenství. Bylo milostivé léto 1, tam se oddlužili desítky tisíc lidí, já jenom vím, že u dopravního podniku to bylo, pokud si dobře vzpomínám, přes 15 tisíc a to je jenom jedna firma pražská. A pak bylo milostivé léto 2, protože se zjistilo, že tam byly některé věci, některé drobné chybičky, na které upozorňovali lidi, nestihli to, byla tam krize a podobně. To bylo milostivé léto 2. To, co už jsme ale chytli v tomhletom volebním období, a to byly tisky 377 a 384, jsem nazval milostivý podzim. Ano, je pravda, není to žádné období roční, ale je to odlišení se od toho milostivého léta, protože už to nejsou exekuce, které vymáhají soukromí soudní exekutoři, ale jsou to takzvané daňové, neboli správní exekuce. Abych to zjednodušil, jsou to ty situace, kdy si to ty instituce vymáhají sami. Celní správa, daňové úřady, Česká správa sociálního zabezpečení. Tak, to byl tisk 377, 384, milostivý podzim. No a vy víte, že já už jsem tehdy navrhoval v pozměňovacím návrhu, protože tam nebylo, aby se to týkalo i těch zdravotních pojišťoven a zdravotního pojištění. Pak se teda řeklo, že to tam nebude, nenašlo to podporu vládní koalice s tím, že to uděláme extra. Jenom ty zdravotní pojišťovny a ty zdravotní pojišťovny. A to je teďka, to je ten případ. Jo, tak jenom, aby jsme jakoby věděli, kde se pohybujeme. Máme tedy z minulého volebního období milostivé léto 1, 2, soukromí soudní exekutoři a teď máme milostivý podzim, já to odlišu, ale ten princip je stejný, zaplatím jistinu, odpustí se mi příslušenství, mám na to nějaký čas a nově jsou tam, a o tom já budu hovořit konkrétně, i ty možnosti těch splátek. To byla třeba jedna z věcí, na kterou jsme narazili u milostivého léta. Ti lidé by to zaplatili a zbavili se té vysoké exekuce. Zaplatím 10 tisíc, bavím se exekuce na 200, no ale oni nemají ani těch 10 tisíc korun, takže potřebovali splátky. A to v milostivém létu nebylo. A bylo to v milostivém podzimu. Takže tudíž
To je to, že to, co my teďka probíráme, a týká se to jenom zdravotního pojištění. Když se podíváte na ty parametry, tak je potřeba si je teďka popsat a pak si říct realitu a ty možnosti, které jsme měli. Tak za prvé, že rozhodným dnem je 31. prosinec 2023. Rozhodný den. To je to, co už máme za sebou, to je to, aby se ten institut milostivého léta podzimu nezneužíval. To má, ne, že teďka my to tady schvalujeme a někdo do toho půjde extra, ale někdo, kdo už to řeší z minulosti, aby se jakoby na to nemohl přichystat. To období, na které se to bude dotýkat, je od 1. července do 30. listopadu a vlastně kopíruje přesně milostivý podzim z minulého roku. To byl také od 1. července do 30. listopadu. A teď pozor, u těch splátek, to je tam zásadní, to, co je do 5000 korun, ta jistina, tak to se platí najednou. To, co je mezi 5 a 50 tisíci, tak je možno splácet ve 12 splátkách. Ten dluh, tu jistinu, to znamená za rok. To, co je nad 50 tisíc, ve 36 splátkách. Tady připomenu, že u těch daní a sociálního pojištění to bylo v 60 splátkách. Jo, to je drobná změna, to znamená 5 let. Teď mají na to ty dlužníci 3 roky. No a teďka jedna změna, která mi moc radost nedělá, ale je to politická realita. On o tom mluvil už Marek Výborný, možná se k tomu vyjádří pan ministr nebo zpravodaj, protože ten má blízko k VZP, které se to zejména týká. Tady si musíme říct, že se tohleto týká z 99% VZP. Všechny ostatní pojišťovny zdravotní to vymáhají přes exekutory. Takhle jsme zatím získali ta data. Ten jediný rozdíl, který mi trochu dělá vrásky na čele, říkám to tady jakoby férově dopředu, jo, aby to pak zase nebyl člověk generál po bitvě, že na rozdíl od těch úprav tisku 377 a 384, to má to sociální pojištění a daně, tak ten návrh se vztahuje výhradně na penále, které je k tomu rozhodnému dni, to je ten 31. prosinec 2023, to jsem vám tady říkal, předmětem daňové exekuce. To znamená, že se to netýká všech jiných případů. A když se podívám, jaké teoretické situace mohou v těch pojišťovnách nastat, tak je otázka, kolik takových případů bude. A to je trochu to, co mi dělá jakoby vrásky. Já jsem za to rád, protože to je dluh, který jsme tady měli, ale tohleto zúžení prostě byl nějaký kompromis, aby jsme tady něco předložili. Protože vy ten dluh musíte rozdělit na dlužné pojistné a dlužné penále. A to obojí, když je v daňové exekuci, tak to spadá do těchto případů. To, co je vymáháno soukromým soudním exekutorem, tak to bylo řešeno v milostivém létu, to máme pryč. Ale pak máte některé věci, které ta pojišťovna teprve řeší. Ještě to nedala do té formy té správní exekuce. Ale to už tam spadat nebude. Jo, na to pozor. Takže ještě jednou, bude tam spadat to, co k 31.12. spadá pod daňovou exekuci. Čím se to samozřejmě ten počet zužuje. Jak už tady bylo vysvětleno, Marek Výborný to říkal, je to dáno tím, že my jsme vedli tu debatu, jestli tady to nadizajnovat úplně stejně jako to sociální pojištění, ale zároveň by ty zdravotní pojišťovny nebo VZP, přesně řečeno, přišla o peníze na program prevence, anebo to postavíme jinak. No a tady si já dovolím tu politickou vsuvku, dámy a pánové. Já jsem na začátku ocenil tu spolupráci, že v oblasti exekucí, v oblasti pomoci těmto lidem, v oblasti řešení toho nánosu z minulosti, kultivace toho prostředí, kdy v České republice bylo 4,5 milionu exekucí, to je naprosto nepřijatelné. Takže jsme v tomhletom koalice opozice za jeden pro vás. Jak vidíte i z toho návrhu, je tam podepsán já, Marek Výborný, Barbora Urbanová, Jakub Michálek, ale já musím říct, že tady dlužím to, že tam měli být podepsáni i další kolegové, jako například zpravodaj a ještě další kolegové z klubů, ze všech klubů, ale my jsme to obíhali
s mojí asistentkou mezi vánočními svátky. Takže to bylo o tom, koho jsme tady sehnali. To ještě jako dlužím jako, jako odpověď. Takže vidíte, že to je napříč. To já oceňuju. A teď bych vám chtěl jakoby říct, jak by to teoreticky mohlo vypadat, kdyby člověk se choval jakoby partyzánsky. To tady prostě jakoby musím říct. Vy víte, že já jsem to navrhoval jako pozměňovací návrh, ten neprošel, pak jsem čekal, jak se to vytvoří, pak jsem interpeloval pana ministra, to ví, pana ministra zdravotnictví, kde se nám to zaseklo, ono se to zaseklo někde tady v mailech, pak jsme to teda v těch mailech našli, pak jsme kolem toho různě běhali a jednali s ministerstvem zdravotnictví velmi intenzivně, s VZP, s kolegy, poslanci a nakonec z toho vznikl tenhle ten návrh. Samozřejmě, že kdyby se to dalo dělat partyzánsky, že by si člověk jakoby připnul tu snahu, tak by tady mohl dát návrh ten původní, ten, který se měl jako pozměňovací návrh, to znamená vlastně kopie tisku 377, ze vším všudy, ten počet by byl větší, vy byste se mi tam, kolegové, nepřipsali, a byla by to taková jakoby partyzánština, kde by byste pak měli Sofínu volbu. Podpoříte milostivý podzim, pro Marka Výborného milostivé léto, které se týká zdravotního pojištění, anebo ne. Nebo tam dáte pozměňovací nějaké návrhy a tak. A já bych se tady byl v prsa. Já jsem to chtěl širší, koalice to chtěla zúžit. Ale tohle to prostě není můj styl a myslím si, že tohle to by těm lidem nepomohlo. Proto já tady o tom hovořím. Tohle to by těm lidem nepomohlo, že bychom se tady v přímém přenose hádali. Já jsem chtěl pomoci více lidem, vy méně a v obráceně. Ne, mně šlo o to, aby jsme tady předložili něco, co projde, něco, na co dá zelenou vláda, něco, co projde v devadesátce. Protože když to neprojde v devadesátce, tak se to nestihne. To je přece očividné. A vidíte, že to jde. Takže já jsem ocenil vás, že spolupracujete s opozicí. Budu docela rád, když vy oceníte, že byť by se tady dala dělat partyzánská akce s tím, jak to udělat jinak, šířeji a získat pozitivní hlasy, třeba z neziskových organizací a neziskového sektoru, že to člověk prostě neudělal, protože ctí nějaká pravidla a nějakou komunikaci a nějakou dohodu. Takže suma sumárum, dámy a pánové, máte před sebou, je to mi jedno hlasování, jo? My už se k tomu tady vracet nebudeme. Máte tady, ať se na mě Marek Výborný nezlobí, já tomu říkám milostivý podzim, ať se to odliší, to znamená, máme tady odpuštění penále, příslušenství u placení zdravotního pojištění pro lidi, u kterých to vymáhá zdravotní pojišťovny, vymáhají zdravotní pojišťovny pomocí správní exekuce. Opět připomínám, že ten termín je od 1. července do 30. listopadu. To je informace pro lidi, že už dneska, když to schválíme, a předpokládám, že to schválí Senát a prezident to podepíše, tak aby ty lidé už teďka si dávali ty peníze bokem, aby už teďka, tady není ten časový stres, nikdo nemůže být překvapen. A já za sebe říkám, a já doufám, že Marek Výborný, teď se na něj dívám, že se na tom shodnem, že tohle je vlastně poslední. Tohle je poslední věc, kterou nazýváme milostivé léto nebo milostivý podzim, a tím se vlastně ten příběh s tou kultivací, exekucí v oblasti zaplatíš jistinu, odpustíme ti příslušenství, tak tím to vlastně končí. Dneska to se uzavře ten příběh, který má číslo 4, dvě milostivé léta, dva milostivé podzimy. Já vás tedy poprosím o podporu tohoto návrhu i v paragrafu 90, a jak říkám, jakoby jediná věc, která mě mrzí, a ještě bych možná poprosil, jestli by se pak k tomu i vyjádřil ministr, aby řekl ty důvody toho, jak Marek Výborný řekl, toho veřejného zájmu, kde my jsme vážili, tady přidáme, tady ubereme, aby vlastně vysvětlil, anebo pan zpravodaj, který je v detailu, proč zrovna u toho zdravotního pojištění je to zúžené, že se to týká jenom případů,
které jsou k rozhodnému dni v daňové exekuci. Já vám moc děkuji za pozornost a za podporu. Já děkuji.